A v neděli 4. února vás opět s panem Jesse Jamesem zdravíme z přírody. Přátelé, myslel jsem si, že když zajdu tady do lesa, vlastně tady mám míhavkový potok, kde mi potom na jaře roste vzácná míhavka vodní, je to jediná lokalita, kterou na ní tady znám. A myslel jsem si, že tady bude nějaký ušíčko černé třeba nebo něco takového. Bohužel nic se takového zatím nenašel, leží tady ještě docela do sněhu místama. A tak mi napadlo, nechce se mi nikam přejíždět, je tady krásný potok čistý a je ta neděle, tak pojďme si krásně zarelaxovat s nějakými těmi podvodními záběry a tak dále. S panem Jamesem jdeme na to. Thank you.
Takže to bude úplně všechno pro tohle pohodový relaxační nedělní video. Já doufám, že se vám to i dneska z podvody líbilo. Přidělal jsem si kameru na takový klacek a de facto jsem měl větší záběr. Nevím, jestli jsem tam nenachytal nějakého toho pstruha, ale pochybuju, ona je zima a navíc mám pocit, že tenhle potok je taky slovený. V začátku to bylo lepší, protože svítilo slunce, teď se zatáhlo a už to nebylo ono. Prostě přece jen to slunce hází jako ty pěkný stíny od ty hladiny, je to takový lepší. No, já nevím jak vám, ale mně se tyhle ty záběry hrozně líbí pod vodou, je to takový tajemný a myslím, že to je, na mě to působí uklidňujícím dojmem, takže občas takový video dám, když zrovna nebudou žádný houby na tom daném místě. Do budoucna přibydou i ty ryby, jak jsem slíbil, a nezbývá mi, než se s vámi rozloučit. Mějte se zatím krásně, nezapomeňte na palec nahoru, přihlašte se k odběru, kdo z vás to ještě neudělal, díky moc za to, hrozně moc si toho vážím, hlavně ať vám slouží zdraví, a i s panem Jesse Jamesem se s vámi loučíme, zatím, ahoj.